Takže dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní besedě s Romanem Peškem, kognitivně behaviorálním terapeutem, jak jsem to řekl dobře. A tématem té besedy by mělo být syndrom vyhoření. Za váš zájem bylo spousta lidí, kteří ještě se už nevešli, byť tady je volno, ale někteří zase registrovaní nevyrazili. Takže díky za účast a já doufám, že budete na konci odcházet spokojeni. To téma souvisí také s tím, že jsme vydali teď knihu Syndrom vyhoření Romana Peška a jeho spoluautora Jána Praška. A tu knihu si můžete po skončení akce, pokud budete mít zájem, se slevou zakoupit tam vzadu u slečny Lenky. A Románu všem zájemcům ji můžu podepsat, pokud budete mít zájem. Takže ten první dotaz můj je takový, co já jsem si sám na sobě identifikoval. Já jsem pracoval do nedávna asi 11 let v jedné firmě. Ze začátku mě ta práce mě naplňovala, bavila, pak už jsem si tak musel trochu hledat ty výzvy, ale říkal jsem si, že to je život. A na konci už mě to hrozně otravovalo, nebavilo, měl jsem problém do té práce vstát. A můj dotaz je tedy, jestli to bylo vyhoření nebo pouhá únava a jak se to dá poznat a rozlišit. Takže doufám, že jsem tě zahřál. Děkuji. Taková závodná otázka na začátek. Vlastně únava, syndrom vyhoření, deprese, možná velice zjednodušeně. Únava vlastně bývá příznakem syndromu vyhoření. Když je člověk unavený, tak nemusí být vyhořelý. Každopádně z určitého úhlu pohledu si asi vyhořelý nebyl, protože syndrom vyhoření není samostatnou diagnostickou jednotkou. A jako obtížně ohraničený. Čili možná ta otázka zněla, jestli si byl vyhořelý nebo nebyl vyhořelý, já nevím a neřeknu ti to. Možná kdybys to chtěl zjistit v tom období, tak by bylo dobré si udělat třeba 3 z 5 testů, které jsou určený na syndrom vyhoření, a kdyby ti to vyšlo pozitivní u těch 3, tak by se dalo říct, že jsi byl vyhořený, nebo vyhaslý se říká. Od dětství se učíme, jak zvládat a bojovat se stresem. A v minulých dobách to byl takový existenční stres, kdy lidi vlastně se obávali toho, že můžou hlady, obávali se různých infekčních nemocí, obávali se toho, že napadne nějaký agresor a zabije. V současné době bych řekl, že to je více takový stres, možná bych to pracovně nazval jako existenciální. Já bych řekl, že v současné době bojujeme s nadměrným stresem, který vychází z našeho životního stylu. Často na nás jsou kladené nároky, vysoké nároky, nebo ty nároky na sebe klademe sami, aniž bychom museli. Pokud se jedná o práci, tak musíme být často výkonný, vydávat spoustu práce. Ta práce měla být kvalitní, rychle provedená, musíme být pružný, pořád se učit nové věci. Musíme být komunikativní, příjemný na klienty, se kterými přicházíme do kontaktu. Já si říkám, že je důležité, stejně jako si možná u spoustu lidí, si vlastně uvědomit, že život jako je běh na dlouhou tráč. To není sprint, ale je to maraton. To znamená, že na jednu stranu škodlivý dlouhodobý intenzivní stres, který může vést k syndromu vyhoření, a na druhou stranu, myslím, správně jsme škodlivý, ale není moc výhodný, mít toho stresu málo, nedostatek podnětů, nedostatek stimulů, protože potom, když není dostatek stimulů, tak se aspoň tak se objevuje špatná nálada, depresivní nálada. Takže já potřebuji určitou úroveň stresu, určitou úroveň napětí, abych dobře fungoval, abych se cítil dobře, abych byl spokojený, abych podával kvalitní výkon.
trpí dlouhodobou únavou asi 30% lidí, což je docela velký číslo. A ten syndrom vyhoření je používaný trošku jako depka, říká se mám depku, že jo. Často tady s tím slovem depka je spojená nějaká špatná nálada, což je zase normální, protože ta nálada během nekolísá, má být lepší a horší. Na druhou stranu se setkávám se s klienty, kteří hledají psychoterapeutickou pomoc a říkají, že vlastně jsou vyhořelí, potřebují pomoc s vyhořením, ale podle toho, jak vlastně mluví o svých potížích, o svých problémech, tak splňují kritéria klinické deprese. Tak, tady to je takový malý, to asi neuvidíte, ale to není důležitý, teďka tady pro ten účel. Ale v podstatě během toho roku a půl bádání, jestli to tak dá říct, tak vlastně nám vyšlo, že vlastně jsou takové 3 rizikové oblasti, které jsou určitý rizikoví činitelé. Pokud se tady ty činitelé sejdou, tak při té negativní souhře, tak vzniká vysoká pravděpodobnost, že člověk vyhoří. Ty rizikoví činitelé jsou jednak v osobnosti, to znamená v nás, jak jsme nastavení a programovaní my. To je první oblast. Druhá oblast je pracovní sféra, to znamená, jak to funguje nebo nefunguje v práci. A třetí oblast je mimo pracovní sféru, to znamená, jak nám to funguje nebo nefunguje v mimo pracovní oblasti. Tak, možná ještě na závěr, to je taková jako hypotéza, o tom je vlastně postavená celá ta publikace, takový koncept, že předpoklad, že vlastně spokojený člověk je více odolný vůči stresu. Pokud chceme být spokojený, tak je dobrý mít vlastně náš život postavený na takových 3 pilířích. Mám ty pilíře dobře pečovat, starat se o ně. Potom spokojení a zároveň lépe zdrojeme stresu. První ten pilíř je práce. Můžeme mít takovou práci, která je pro nás aspoň částečně obohacující, vidíme v ní smysl. Setkáváme se tam s kolegy, to jsou pro nás taky obohacující. Pestrá ta práce, že jo, taky důležitá. Rozmanitost práce, to je taky důležitý protektivní faktor. Práce, druhý pilíř je partner a rodina. A třetí pilíř, na který se často zapomíná, přitom je vlastně nejvydatnějším zdrojem energie, to jsou zájmy a přátelé. Pokud vlastně máte jenom 2 ty pilíře, tak ta deska toho vašeho života, té spokojenosti je méně stabilní.